Ahoj Busio, dneska jste se dostali neskutečně blízko k tomu, abyste upsetnuli LCK číslo 1. Měli jste na dnešek připravený speciální picky, nějak se připravovali, to je jasný, ale viděl ty si osobně tu šanci, že to dotáhnete takhle blízko k jednomu z největších upsetů v historii světového šampionátu. Jak blízko to podle tebe bylo? I didn't expect us to get this close. But I knew if we had a good day and No a everyone když jsme was šli on, do it dnešního wouldn't zápasu, be tak like jasně, this. že jsme měli And speciální yeah, just picky coming into the day, připravený, ale we nemám have pocit, že jsme always nějak special picks prepared nutili, že jsme nějak and we nuceně weren't necessarily pikovali just v like tomhle forcing them draftu, prostě today. jsme je We pikovali just tam, picked kde jsme them when měli it looked good pocit, in the že draft. vypadají dobře So, a yeah. skoro to vyšlo. Váš kouč říkal, že neskrimujete žádné LPL a LCK týmy. Jak to tedy podle tebe tahle strategie fungovala? Jak se vám šlo dneska do zápasu? A jak jsi s tím ty spokojený? Overall, our performance was pretty good, as it was a close series. I think we easily could have won if a couple things went Celkově differently, jsem velmi and spokojený that's s good that naším we can learn výkonem, from it. protože kdyby jsme některé But věci up to the udělali satisfaction, it's správně, tak probably different for everyone. jsme tuhle hru Like mohli we were so vyhrát, close to takže winning obecně that it se z toho probably určitě feels very poučíme. bad that we Ale co lost, se 'cause it týče would have been uspokojení, tak amazing to just samozřejmě to be není úplně locked tak in lehké to the next dosáhnout, stage. protože jsme byli But právě tak overall, I'm blízko like k tomu postupu, k tomu, aby happier jsme se than dostali ze in Swiss Stage a postupili do all the playoffs. past games, Ale even the ones celkově that we jsem won, because šťastnější I než felt za like I všechny ty personally minulé hry, protože já played better. osobně tak And also, this is three good jsem games hrál that I lépe a can taky to rewatch jsou and tři learn hry, from. které se můžu podívat And znovu a it naučit se shows z that nich we can něco. compete against the best. A taky So to ukázalo, že můžeme it's soupeři a s good sign kýmkoliv, for což our je next před matchup nedělí someday. dobře. Jo, byl to skutečně skvělý zápas proti čísle. Jo, byl to skutečně skvělý zápas proti číslu 1 z LCK. Jaká byla myšlenka za piknutím Nunoho? Jak silný je v momentální metě? Zůstane pro víc zápasů, nebo je to jenom specifický cheese pick? Nunu is definitely not a cheese, but I don't want to say why it's strong and what the Nunu conditions are, because that'd be definitivně giving away není info, cheese, ale but já nechci prozradit proč Inspire a is just jaký way je too ten good at důvod, it, to bych jenom so it's not easy líkoval to info, copy, ale Inspire and je yeah, he opravdu just like rolls dobrý na around. tom piku. Prostě tak jezdí kolem po He eats your mapě, minions, he eats jí objectives, you draky, know, and jí objektivy he's fast. a je prostě rychlý. Busio, na závěr po tomhle zápase, jaký si myslíš, že je level FlyQuestu a co je pro tebe to nejlepší z letošních Worlds? I think our team Myslím si, že level level našeho týmu was byl decently high vyšší než today, obvykle dneska. and what gives me a lot of hope is I don't even A think nemyslím si, že jsme we hráli played ještě the best we nejlíp, co could. Like, můžeme. I made Udělali a jsme handful of docela dost chyb. mistakes. Other people Spoustu weren't playing at hráčů 100%, nehrálo but na I know they 100% tak, jak can. můžou. So I'm Ale jsem very si velmi confident jistý, že that jsme dobrý tým. we're a good team, because if we could Že compete můžeme with soupeřit s Hanwoo when we Hanwoo. weren't even playing the best we can, A mám I'm naději, very že to bude hopeful. tak dál dobře.